Tak zdravím kamarádi, Ropliga, ptáte se, co to je ta Ropliga, co to bude, co se to chystá. Ale dáváme to teďka zohromady a já si myslím, že to odpálíme během nějakých 14 dnů, že už to bude všechno ready. A bude to jednoduchý, stačí být u nás na stránkách, mít zadarmo registraci a denně si natipuješ jeden až dva tipy, jak si myslíš, že dopadne nějaký zápas, ten zápas vypíšu já. A pokud trefíš správně výhru domácích nebo remízu nebo výhru hostů, tak se ti připíšou body podle kurzu té příležitosti. Jo? Vždycky za den bude jeden až dva zápasy. Kdo bude mít nejvíce bodů na konci měsíce, první místo, tak vyhraje cenu. Máme tam vymyšleno pro začátek robovo členství plus 5000 korun, buď v hotovosti nebo převodem. Druhý místo budou 3000 korun, taky robovo členství. A třetí místo bude 1000 korun plus nějaký potom nějaký naše produkty. A výherních bude prvních 100 míst. Jo. Takže bude to takhle zajímavý, nemusíš nic nikde sázet, nemusíš nikam dávat peníze, je to celý zadarmo. A budeš soutěžit s ostatníma, můžeš teda ukázat svůj talent, svoji analytickou schopnost. A samozřejmě potom ti z vás, kteří se budou pravidelně umisťovat na nějakých zajímavých pozicích, tak bude například možná nějaká spolupráce v budoucnu, protože já do svého týmu budu hledat analytiky na určitý konkrétní ligy. Nemůžu všechno analyzovat sám, já specializuji se hlavně teda na hokej a na evropský fotbal, teď na Premier League a na Českou Fortuna ligu. Ale chybí mi specialisti, opravdoví specialisti třeba na tenis, na e-sporty, na baseball mi někdo chybí, na basket, na americký fotbal, takže je to hodně. Takovýhle lidi budou hledat a tohle to bude taky příležitost pro vás. Jak třeba se ukázat, dostat se k nám do Team Rob, jako potom případně analytik, anebo prostě soutěživost, zahrát si a možnost vyhrát pěkný peníze nebo nějaký pěkný ceny. Samozřejmě ty ceny se budou postupem času zvyšovat, čím více nás tam bude soutěžit mezi sebou, tak tím lepší ty ceny budou, tím více já do toho budu dávat z rozpočtu firmy. No a myslím si, že vás to bude všechny bavit. Budeme vás průběžně informovat o tom, jak se komu daří a bude to, si myslím, zábava pro všechny. Takže tohle to Kroplize, budu vás informovat na sítích, až se bude spouštět. Znovu opakuju, to abyste se pak zapojili do té Ropligy, tak vás to nebude stát vůbec nic. Celý je to zadarmo a bude to zábava, můžeme vytvořit zajímavou komunitu, kde bude cílem, aby jsme si všichni pomáhali a obrali jsme ty sázkovky pořádně. Děkuju za pozornost, těším se na to, bude to velký, ahoj.